vyslyš naše prosby a nepřestávej nám pomáhat svou milostí, abychom plnili tvá přikázání a vždycky smýšleli, jednali podle tvé vůle. Prosíme o to skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Čtení druhé knihy Samuelovi. Nátan řekl Davidovi: Tak praví Hospodin, Bůh Izraele, já jsem tě pomazal za krále nad Izraelem a já jsem tě vysvobodil ze Saulovy ruky. Dal jsem ti dům tvého pána i jeho ženy, dal jsem ti dům Izraele a Judy. Kdyby to bylo málo, cokoliv jiného bych ti přidal. Proč si pohrdl Hospodinovým slovem, že jsi učinil, co je zlé v jeho očích? Chetitu Uriáše si zabil mečem a jeho ženu si vzal za manželku, zabil si ho mečem Amonových synů. Proto se již nikdy nevzdálí meč od tvého domu za to, že jsi pohrdl Hospodinem, když si vzal manželku Chetity Uriáše a udělal si svou ženu. David řekl Nátanovi: Zřešil jsem proti Hospodinu. Nátan Davidovi odpověděl: I Hospodin ti odpouští hřích, nezemřeš. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Galatianům. Bratři, víme, že člověk je uznán za spravedlivého jen tehdy, když uvěří v Ježíše Krista, a ne když dělá skutky, jak je nařizuje zákon. Z toho důvodu jsme přijali víru Ježíše Krista, tak jsme byli uznáni za spravedlivé proto, že jsme uvěřili v Krista, ne proto, že jsme dělali skutky zákona. Pro skutky zákona nebude žádný člověk uznán za spravedlivého.
Vždyť skrze zákon jsme zákon umřel, když žil pro Boha. Spolu s Kristem jsem ukřižován, už nežijí já, ale žije ve mně Kristus. Avšak tento život v těle žijí ve víře Božího Syna, protože on mě miloval a za mě se obětoval. Já nepohledám Boží milosti, kdyby se totiž k ospravedlnění docházelo zachováváním zákona, pak by Kristus umřel nadarmo. Slyšeli jsme slovo Boží. Vešel tedy do domu toho farizea a zaujal místo u stolu. V tom městě žila jistá žena, byla to hříšnice. Když se dověděla, že je u stolu v domě toho farizea, přinesla alabastrovou nádobku drahocenného oleje, přistoupila ze zadu k jeho nohám a rozplakala se. Slzami mu začala smáčet nohy a vlastními vlasy je líbala je a mazala drahocenným olejem. Když to viděl farizeus, který ho poznal, pomyslel si, kdyby to byl prorok, poznal by, kdo a jaká je to žena, která se ho dotýká, že je to hříšnice. Ježíš mu na to řekl, Šimone, rád bych ti něco pověděl. On na to jen mluv, mistře. Jeden věřitel měl 2 dlužníky. Prvnímu byl dlužen 500 denárů, druhý 50. Když neměli čím dluh splatit, oběma odpustil. Kdo z nich ho tedy bude mít více rád? Šimon mu odpověděl, mám za to, že ten, komu odpustil více. Řekl mu, správně jsi usoudil. Obrátil se k ženě a řekl Šimonovi, vidíš tuto ženu? Vešel jsem do tvého domu. Vodu na umytí nohu si mi dal. Ona však mi nohy skropila slzami a utřela svými vlasy. Nepolíbil jsi mě na pozdrav, ona však od té chvíle, co jsem vešel, mi nepřestala dát. Nepomazal jsi mi hlavu oleje, ona však mi drahocenným olejem pomazala. Proto ti říkám, muselo jí být odpuštěno mnoho hříchů, když mě nyní prokazuje tolik lásky. Komu se odpouští, málo miluje. Jí pak řekl, jsou ti odpuštěny hříchy. Ostatní hosté si začali sami u sebe říkat, kdo je to, že i hřích odpouští. On však řekl ženě, tvá víra tě spasila, jdi v pokoji. Potom chodil od města k městu, od vesnice k vesnici a kázal a hlásal radostnou zvěst o Božím království. Bylo s ním 12 apoštolů a některé ženy, které byly uzdraveny od zlých duchů a nemocí. Marie zvaná Magdalská, z které vyšlo 7 zlých duchů, dále Jana, manželka Herodova správce Chusy, Susana a mnoho jiných, které se o ně starali ze svého majetku. Slyšeli jsme slovo Boží.
V liturgickém kalendáři najdete u každého svatého také poznámku, zda se má slavit připomínka, památka, nebo zda tento svět má svátek, či máme jeho život slavit jako slavnost. A papež František posunul tady tuto naši Magdalénu právě mezi svátky, že už to není památka, ale svátek, který má vlastní texty, který poukazuje na významnost toho svatého. Nám se může jevit kajícnost jako něco, co není až tak výrazné a jako nápadné k následování. Proč? Protože to vědomí naší jako viny člověk dokáže minimalizovat. Takže se mu nezdá, že by měl být nějakým kajícím hříšníkem, že by měl ronit slzy nad sebou. Spíše pokoušen, aby viděl ty druhé, jako ty viníky a vinice, a tak se na ně díval, tak o nich smýšlel, tak s nimi třeba vyjednal. A právě tady ta nedostatečná kajícnost vede k tomu, že člověk zůstává sám v pekle své samoty, svého já, svého ega. A to se rovná takové jakési bytostné smrti. Když král David se provinil proti Bohu, tak nakonec mu říká: Bůh, nezemřeš. Nezemřeš, protože jsi svétá. Ale on přece neumírá. A on stejně nakonec zemře. Co to znamená, že nezemřeš? Znamená to, že ty a já budeme spolu v jednotě, že můj život bude stále v tobě živý. Že má síla, má milost, má pravda, tě budou naplňovat. Takže ty nezakusíš tu nepřítomnost Boha, nezakusíš tu prázdnotu, tu osamocenost, tu samotku toho svého já. A k tomu vlastně vede ta cesta skrze kajícnost. Proto také papež Jan Pavel II při tom růženci světla vyjádřil tu myšlenku: Ježíš hlásal evangelium, dobrou zprávu, a vyzýval k pokání. Je tedy důležité, aby člověk viděl svou hříšnost dostatečně výrazně, aby mu pomáhala k pokání, ke kajícnosti, k obrácení. Proto Ježíš Kristus také říká, že člověk je slepý, když nevidí své hříchy a vidí hříchy druhých, a nimi se pohoršuje. Když by člověk totiž viděl v dostatečné míře svou hříšnost, tak by neměl ani nejmenší chuť se nad někoho povyšovat. Naopak by se byl v prse a říkal, to má vina, má veliká vina. Jako apoštol Petr, když říká: Pane, ode mě jsem člověk hříšný, že? To je to, co nám někdy chybí. Proto je důležité se učit tomu správnému vidění, vylepšit si tu optiku. Někdy nám to stačí obyčejné zpytování svědomí, které si člověk zopakuje z kancionálu, a nebo když pomáhá svým dětem to svědomí tak nějak ušetřit, tak jim právě osvěží paměť a i sobě připomene tu svou hříšnost.
Jedno ale také je jisté, že nejde jenom o to, co jsme udělali špatně. Víte, že jsme ve svatém roce a tento rok milosrdenství nám připomíná to, co jsme neudělali. A připomíná nám to jako hřích. A možná právě tady je velký prostor, že máme radit pochybující, máme poučovat neznalé, napomínat hříšníky, těšit zarmoucené, odpouštět urážky, trpělivě snášet obtížné lidi, modlit se za živé i zemřelé, cítit hladové, dávat, být žíznivým, podívat ty, kteří jsou v nouzi, ujímat se těch, kteří jsou bezdomní, navštěvovat nemocné, navštěvovat vězněné, pohřbívat zemřelé. Takže ta malá kartička těch skutků tělesného duchovního milosrdenství, to je také, bratři a sestry, pro zpytování svědomí, aby člověk viděl, že hříchy nejsou jenom to, co udělal, ale i to, co neudělal, co zůstalo svým drahým dlužem. A věřte, že když třeba odejdou rodiče, že si říkáte, proč jsem třeba ještě si víc nevěnoval, proč jsem toho pro ně neudělal více, proč jsem jim více neukazoval tu vděčnost a lásku, proč jsem byl tak jako slepý vůči jejich stáří, vůči jako umírání. A tak ta dnešní liturgie odpusť, Pane, co jsem zavinil hříchem, může směřovat právě k tomu, aby člověk litoval i toho, co měl udělat a neudělal. milosrdenství ve svém slitování. Pokoře proto přicházejme v naději a obraťme se k němu se svými kajícími prosbami, že je plný dobroty a lásky. Veď církev, aby vhodným způsobem důrazně a přitom laskavě dovedla lidem předkládat myšlenky o nápravě života a smíření s Bohem. Zhlédni milostivě na ty, kdo řídí osudy světa a naplně jejich srdce dobrou vůlí. Pro oběti trpících smiluj se nad hříšníky a ukazuj jim cestu k sobě. Uč nás, abychom byli přísní k sobě a zhovývaví ke druhým.
Pane náš Bože, pomáhej nám, abychom tě ctili vždy s čistým srdcem a neustále žili ve spojení s tebou skrze Krista, našeho Pána. Amen.
rozešli svého ducha na tyto dary, aby se staly tělem a krví tvého milovaného Syna, našeho Pána Ježíše Krista. Pro svůj hřích jsme byli mrtví a neschopní přiblížit se k tobě. Ty jsi nám však dal ducha svého nekonečného milosrdenství, když se tvůj Syn, jediný spravedlivý, vydal do našich rukou a nechal se přibít na kříž. Dříve, než rozepěl ruce mezi nebem a zemí, slavil se svými učedníky velikonoční hostinu a ustanovil znamení věčné smlouvy. Při večeři vzal chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával si učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Protože věděl, že svou krví prolitou na kříži smíří všechno, vzal po večeři kalich naplněný vínem, v modlitbě požehnání ti vzdal díky, dal jej si učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Proto na památku smrti a vzkříšení tvého Syna, našeho velikonočního beránka a dárce pokoje, očekávání požehnaného příchodu na konci věku, přinášíme ti, Bože pravý a věrný, tuto oběť, která je pramenem smíření pro všechny lidi. Zvedni oči na tuto svou rodinu, ty si ji shromažďuješ a dáváš jim účast na jediné oběti tvého Krista. Dej v síle Ducha Svatého překonáváme každé rozdělení a každou neshodnost, ať jsme jedno tělo a jedna duše. Zachovej nás všechny ve společenství víry a lásky spolu s naším papežem Františkem, naším biskupem Vojtěchem, jeho pomocným biskupem Pavlem. Pomáhej nám připravovat příchod tvého království až do dne, kdy tě ve společenství svatých uvidíme tváří v tvář spolu s blahoslavenou Pannou Marií, tvými apoštoly, se svatým Josefem i s našimi zemřelými bratry a sestrami, které svěřujeme tvému milosrdenství. Potom bude všechno stvoření vysvobozeno z podoby hříchu a smrti a my ti budeme navěky zpívat chvalospěv skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože, Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Pomodleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Amen.
naše hříchy, ale na míru své církve a podle své vůle naplní pokojem a věď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Pokoj Páně a zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje.
Pozval z nás Boží hostině, která je obrazem jednoty všech, kdo byli ve křtu spojení s Kristem, kde působení této svátnosti roste a upevňuje se jednota tvé církve skrze Krista našeho Pána. Zítra je památka svatého Antonína z Padovy, kněze a učitele církve, vše svatá je Ostrojivovicí. Ve středu svatého Víta Mučedníka jeho památku slavíme v neděli. Ve čtvrtek už se přesouvají bohoslužby z náměstí do kostelíku svatého Víta. Tady budou všechny ty kolekno a kolotoče, takže tady bude velký ruch. Nicméně v pátek bychom se tady zkusili v 15 hodin pomodlit korunku Božího milosrdenství i přes ten rámus. Jinak jsme zase u svatého Víta, stejně tak i v sobotu je památka Panny Marie. Příští neděli jsou bohoslužby upravené, takže v Budkově vše svatá ráno v 7 hodin a u svatého Víta v 8 hodin uvnitř a venku pod kapistránskou lípou 10 hodin. Bude-li počasí příznivé. Církev, bratři a sestry, má křest a má slzy. Křtem začíná Boží život a slzami kajícnosti se obnovuje. Kéž by nám nikdy ty slzy kajícnosti nechyběly. Jinak by to byl známkou tvrdého srdce, které se nechce smířit a v tomhle stavu nemůže přestoupit před Boha. Takže volejme často Kyrie eleison. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.